Beruško, ty jsi hrozná kecka. Hrozná kecka seš, Berunko. Vanelečko, co? Budeš vychovávat, jo? Budeš vychovávat? Budeš vychovávat, Jokinku? Ano. Ano, výchovný metody. Jako u štěňátek. Co ty? Vaní, Vanilko. Vanilko. Vaní. Vanilína. Vy jste strašný. Hele, je vám jasný, že je jedna ráno. Má se spinkat. Žádný dostihy teď. Vanilíno, sklidni se. Ty jsi normálně dostihovej Japan. Jokíšku, Joký, Vanilko, Vaní, hodná holčička.